No, tak. Ale já ti tím budu ubírat. Že koho trefí. Kde? Ten bude stačit. Ještě tam jsou obrousky asi. Kámo, já jsem, ale kdy? Dobré, tak koukám líp. Koukám líp. To bys měl, kurva. To tak nechceš spíš nosit ty klády? A zolky za kolik dáváte? Facky? No. Ne, do prdele si klásky. Která vypadá hodně podobně jak tady ta, co mám, modře podsvícená v černé. Je taková pěkná, dobře se na ní drží ruka, ale mám ji schovanou na horší časy, stejně jak tu myš. A stála 500. Ani ne. 400 pade. Podchodil. Ty jsi žeble. Ty jsi idiot totálně. Ty jsi kokot. No a ty se počural, já radši to zaparkoval. Pěkně. Pěkně. Ty jsi šel jak kako. V jakým baráku? Červeným? Barney. Aha. Píči, sorry. Jo, slyším. Ale nevidím. Jsi venku, Zango. Pěkně, pěkně, pěkně. Ty vole, rozsekal jak svině. Ale hráč. No, až to uslyšíš, jo. Jo, to bouchlo. Jak vyskočil do toho. Je. Jo, tak tu hlavu, jestli někdo trefí, tak to nic. 100 metrů, jo? Ty bugy. Jo, krásná hlava. CK bude vylitej někde. No, asi budu dávat slivovic si budu dávat dneska. Zase jedno nechutný chuj. Dneska bude... Slo... Ty tady budeš? Já jsem nevěděl, že tady jste. Když si tam dám jiný sání. Ty tomu nerozumíš, jaký sání. Z jaký odsavače, ne? Tam pičo z toho. Jaký odsávače? Ne, tak víš, co bys dělat turbo, ty tady chceš dělat turbo, víš, co bys dělat turbo, jako já nevím, ty prostě tady vyješíš turbo. To tam vybustí, vole, ty písty, takže tam pak vznikají ty větší výbuchy, ne? Vole, u těch spalovacích motorů. Ne? Zkusím to. Co to je? Real granát? Jo, To je kokot. Ty kokot, mě zabili na takovou dálku. Tak to je dobrý. Bych chcel umít si ruce, ale ještě. Ty tlustá kočko! Kdo je tlustý tady? Pověz mi, to je ze všem nejvíc vypasenější.
nový přidaný. Viktor, já to nechápu. Ale nemá První to den, co auto. si hrál s Grumem, tak ti Má to jenom zachránil burst a Luda, single. takže to je šikanuješ. No tak to je jako Battlefield. Já moc nedělám. Normální auto. Jo, jenom mi dal podrž. A ono to nejný server má taky auto, ne? No Tady zase, to že je. ne? Chytal jsem to. Nevím, ten Viktor to má v oblibě takhle dát někomu Sodu jako. sodu. Nejvíc jak může. Okay, that's him again. He is headshot, he's dead. He's dead, full dead. Jeden je full. Je na mě, přímo nade mnou. Dead. Je kolem mě. Zabil to? Ne, on je Je u dead. mě, je u mě, je u mě. Zabil mě. Je dead. Ještě jeden, běhal na mě. To jsem zabil. Máme kluky? Máme Ještě jeden, kluky? ještě jeden. Je dead, je dead. Nice, Viktore do píče. Káťa, ty to vyluď a uteč. Robert, dejte, nebo Varle, dejte mi kód, prosím tě, já jsem si vzal pičoviny s sebou. Já si nepamatuju ten jeden. Do toho pravýho máš furt ten, tam si měl přístup, ne? Já se nepamatuju. Ne, 3, 2, 6, 3, 4. Ne. Tak běžíme jim naproti? Varle, k autu? Jo, běžíme. Varle. Tak otvírám, jo? Počkej. Dej Ty kokot. Dělej! Dobré, můžete jít pro kartu. Prostě úplný p***. Go shooting. Který prostě běží víc co nějakého sprintu a potřebují 4 týpky v lese. Nebylo by to poprvé.